můžete změnit stroj uprostřed světového šampionátu. Vyměňuje si stroj? No, to jenom vy. Pokud si okamžitě nevezmete popilér, vrátíte mi do posledního centu všechno, co jsem za vás utratil. Vydělala jsem vám dvakrát tolik. Když ne kvůli tátovi. Udělej to kvůli mně. Ten polibek za to nestál, Gilbert. Jenom klid, bude to v pořádku. Na to myslím. Koukej vyhrát, holka. Dnes jsem na tebe vsadil i já. Dámy, ruce nad klávesnici. Pamfilová se žene pro titul. Možné. Dnešní výsledek bude velmi těsný, troufám si říct si o jeden, dva údery. Go, go! Pamfilová je svým strojem zcela ovládnutá. To spíše ona má nad tím strojem převahu. Do toho, rychle, rychle, rychle! Pouhých 40 vteřin do konce závodu. Bože, to ne! Pamfilová nemůže psát. To je konec. Nevzdávej to! Hmm.